Hele, nahráváš to? Ne, jo? No, tak já jenom, že bych do toho něco řekla, když už tady stojíš. Teď. Můžu, jo. Dneska je neděle a je krásný počasí, takže jsme se rozhodli jít se mrknout do zoologické zahrady a vzala jsem vás vám sebou, abyste se mohli podívat i vy, jak to tady vypadá. Tady můžete vidět mega výběh pro obrovské zvíře. Medvěd obecný. To není liška. Hlavně to děsně smrdí. Tak to je vlk. Vlk smrďoch. Ten nedám, dej mi pokoj. Nebo prudluj. Tudy ne. Na vlastní nebezpečí. Doufám, že nedostanu prout. Čau. Dětské hřiště, jo. Zkusíme, jestli se do té roury taky vejdu. Doufám, že tady šlápnu do nějakého hovna. Tak to je jak u nás na venkově, jo. Akorát, že kohouty úplně nesnáším. Mě jednou jen pokloval. A tamhle nám jde večeře. Jen pojď. Tada! A je hotovo. Ochutnáme. Ale jo, je to dobrý. Je pondělí brzo ráno a já se šrotím na soubornou zkoušku z němčiny. Takže viel Glück. Tschüss. Mám velké štěstí, že jsem žila 2,5 roku v Německu, kde jsem také studovala. Takže vlastně na zkoušku z němčiny mi stačí, když se budu učit, tak půl dne, maximálně jeden den. Prostě si potřebuji jenom pročíst ve stručnosti a rychlosti knížku a jenom si potrhat ty základní věci. Tak můžete hádat, co jsem dostala z té němčiny. Mám buď Ačko nebo Bčko. Ačko je jedna, Bčko je jedna minus. No samozřejmě, že A. Musím se vám pochlubit. Mám na sobě novou teplákovku. Dobrá, co? Tak to je můj outfit na nákup. Mám z ní strašnou radost, doufám, že se vám taky líbí. Bohužel se mnou tento týden nebude asi nějaká super zábava, protože mám zkouškové období, takže se pořád šrotím, neustále. No a zatím umím velký prdlajs, takže jsem zvědavá, jako jestli to vůbec zvládnu a tu zkoušku dám nebo ne. Tak už jede asi pro mě, protože mě za chvíli klepne z toho tady všeho. Nádherný den a já se musím šrotit a být zalezlá doma. V škole máme taky píchačky. Prostě jako správný pasťák. Abych řekla pravdu, tak mi dělá už problém se jenom orientovat prostě podle těch tady číslíček, kde co mám hledat. Takže se radši půjdu asi poradit. Protože bych tady mohla strávit taky 2 hodiny. Kdybyste jako náhodou nevěděli, jaký je rozdíl, když řeknu, že kultura má, že organizace má kulturu, anebo že je kulturou, tak to je tak, že organizace, která má kulturu, má oficiální anebo skrytou. A když je organizace kulturou, tak nemá oporu v předpisech a instrukcích a je u většiny zaměstnanců zakořeněna a zažita. Tak... Asi jste to nevěděli, já teda to taky nevím, ale budu se to muset všechno naučit. Takže takhle vypadá akce po 3 hodinách učení. Jsem prostě grogy. Po 6 hodinách učení. Ne, ne, ne a už ne. Tohle to je první část taháku, kterou mi poslali kluci spolužáci. Díky bohu, že na mě myslej. Základem úspěšně nesložené zkoušky není jenom to, co člověk umí, ale i to, jak tam přijde. Na některé profesory mám super vychytávky, a to třeba minišaty. Na některé mám mega vycpané podprsenky a velký výstřih. Na někoho musím být oblečená od hlavy až k patě černém, jako na pohřeb. A to mají muži za to, že nás tak prudí a diskriminujou. Proto jsme dostali do vínku něco jiného než oni. A proto je můžeme mít takhle. Tak a takhle můžu jít klidně ke zkoušce.
tak můžete hádat, co jsem dostala z podnikového personálního managementu. No, mám A minus, ne, mám Bčko, takže jedna minus, takhle. Dobrý, ne?